Všichni, kdo prodávají nápoje s objemem alkoholu na 20%, by měli zbystřit. Je nutné pro tuto činnost mít zařízenou koncesi. Novelou živnostenského zákona se změnil, teda živnostenský byl novelizován zákonem číslo 309, 2013, kde teda je povinnost podnikatelů, podnikatelských subjektů změnit si živnost volnou, obor činnosti, velkou obchod, malou obchod, případně živnost řemeslnou, hostinskou činnost, pokud chtějí teda prodávat alkohol nad 20 objemu alkoholu, musí mít teda koncesi, takže podnikatelské subjekty mají možnost od 17.10.2013 do 17.4.2014 oznámit změnu. Čeká podnikatele, kteří nepožádají nějaký postih? Podnikatele čeká postih. Pokud nebudou mít koncesi po 17.4.2014 a budou prodávat alkoholické nápoje na 20% doběmu alkoholu, a budou mít prostě jenom živnost volnou, výroba, obchod, služby, novedené v přílohách 1.3. živnostenského zákona, oborčinností, velkou obchod, malou obchod, tak se dle současných předpisů bude jednat o neoprávněné podnikání, ale je možné, že zákonodárci udělají nějaký výjimku, případně ministerstvo bude tolerantnější podnikatelům, ale v současném stavu se bude jednat o neoprávněné podnikání. Živnostenský úřad v Aši vydal do začátku měsíce února 71 koncesí z odhadovaných 200. V Chebu to bylo necelých 400 z předpokládaných až 2000 živnostníků, kterých by se změna zákona mohla týkat.